asymptomatic people who are infected with COVID-19 exhibit by definition. Ahoj, chci vás pozvat tento pátek, to je 24.6. do Vagónu, kde společně pokřtíme první živou desku týhletý kapely a zároveň naši poslední desku vydanou, takže se na vás těšíme, doražte, bude to prýma. Čau. Čus, pátek přijede ovoce Vagónu, ovoce do Vagónu, potkáme se tam. Ahoj kamarádi, tady Petr ze Zakázený ovoce, akorát se vracím z Rock for People, kde jsem potkal taky hodně kamarádů. Rád bych vás pozval na náš páteční koncert do pražského klubu Vagón, kde budeme křtít naší novou desku Život. Když si shrneme 24.6. pátek Vagón a Covers for Lovers Request Zakázený ovoce Českeský živák. Těšíme se na vás. A dáváme. Dáváme.